Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás opět s radostí vítám u dalšího online rozhovoru a dnes s nikým jiným než s naší milovanou, oblíbenou Ramonkou Siringlem. Ahoj Ramonko, vítej. Já moc všechny zdravím, všechny milé diváky, i tebe Adrianko, a myslím, že to bude určitě zase veselé vysílání. Snad jo. Já jsem ti i v zákulisí říkala, že ti to moc sluší, vypadáš jak nádherná bohyně. Prosím tě, jak to děláš? Pověz nám to. No tak nevím. Je to subjektivní úhel pohledu, ale asi je to o vnitřním nastavení, že? Takže uvidíme potom v komentářích, že jak jsme tady žartovali, jako, jestli na to někdo bude mít stejný názor, ale já myslím, že nejdůležitější je asi to, co tady třeba sdělíme a na jakou vlnu se společně naladíme a doufejme, že vzhled to bude jenom podporovat tak. Já totiž vím, že ty jsi se nedávno vrátila ze zahraniční cesty. Podělíš se s námi i s diváky, kde jsi byla a co jsi tam všechno zažila? Určitě se podělím ráda. Já jsem byla v Anglii, v Glastonbury, takže v Avalonu. A to je taková moje srdcovka, takže já jsem tam byla už po třetí. Vlastně byla jsem tam poprvé v tomhle životě, poprvé v roce 22, pak ještě další rok a teďka to bylo teda už po třetí, se to tak poskládalo, takže jsem poslechla své srdce, byla jsem šťastná, že zase mohu jet. A proto jsem právě jako cítila a vnímala, že bych ráda pozdílela, nebo spíš tak jako řekla nějaké informace o tom, co nám vlastně aktuálně v té současnosti všechno může cestování v té naší jako cestě, té transformace, ať už třeba kolektivně, anebo i jako jednotlivě každému z nás přinést. Protože jsem si vědoma toho, že každý to tak mít nemusí, že to není o tom, že někdo má cestování třeba jako takový urychlovač, ale v mém případě tomu tak určitě je, že já mám cestování vyložené jako urychlovač transformace a že obvykle, když někam vycestuji, a prosím vás, milí diváci, to není o tom, že musíte někde letět do zahraničí, cestovat letadlem a tak, to může klidně být, že prostě jenom se zvednete a jedete třeba do vedlejšího města, kde normálně nepobýváte tak často, anebo prostě jedete na nějaké místo v naší krásné zemi, kde třeba jste ještě jako nebyli. A ono už jenom to, že člověk změní prostředí a jede do jiných energií, do jiné krajiny, pozná jiné lidi, tak to hodně věcí může posunout, otevřít tematicky. Takže já jsem tentokrát do toho Avalonu jela už s tím, že vlastně to prostředí znám, to městečko, které tam je, tak je opravdu velmi malebné a je relativně malé, takže když tam trávíte třeba týden a už to tam znáte, tak se tam vlastně připadáte, jako že jste vlastně takový místní občan, už víte, kde je jaká restaurace, kde je svatyně bohyně, kudy jdete na tor a všechno toto. A to téma, které tam bylo aktuální, tento rok nesmírně silné, tak bylo, že vlastně ten tor, ta vlastně úžasná hora, a na ní vlastně byla později vystavěná věž kamenná, která samozřejmě ale byla vystavěná už jako v době nějaké třeba gotiky, takže vlastně období, čemu my tady říkáme období středověku, ale ve skutečnosti je to vlastně takový multidimenzionální portál, prostor, který dosahuje samozřejmě daleko, široko do okolí. A v těchto těch místech je vždycky k dispozici spousta věcí, spousta otisků, vrstev, realit. A čím ta bytost je otevřenější, čím jste vnímavější, nebo zkrátka už se otevřelo nějaké to načasování pro vás, tak tam se vám může otevřít spoustu obrazů, uvědomění, propojení. A já, když jsem tentokrát tam jela, tak už vlastně v letadle mi nabíhaly nějaké vize a obrazy, což mě překvapilo, protože já opravdu, i když vlastně je to jeden z mých nejsilnějších darů, tak já jsem i velký pragmatik. Já nemám to tak, že kudy chodím, tudy načítám a furt čekám, co mi kde přijde a co uvidím. Naopak, já jsem v tomhle taková pokorná. Já prostě žiju ten běžný život a to, co zkrátka přijde a co se děje, co mám vidět, co mám zaznamenat, tak to se projeví, aniž bych já o to nějak jako usilovala nebo měla pocit, že tak a teď letím do Anglie, do Avalonu a to bude mise nějaká, jako ne, jo, prostě jsem měla záměr, že to bude hodně i o nějakém relaxu a odpočinku, ale překvapilo mě právě, že už vlastně v letadle jsem nejdříve cítila a vnímala velice silně takové energie a esence Máří Magdalény a ta ženská témata, která jsou s tím spojená,
grálová témata, že jo. Ono, téma grálu, tak o tom by, myslím, asi každý trošku otevřený vědomý člověk, který se třeba zajímá o mytologii, historii, tak by o tom mohl vykládat hodiny a hodiny, protože to je na to nabaleno takových témat, která jsou vlastně k využití v našem každodenním běžném životě. Takže jsem měla takovou silnou vizi vlastně toho kopce, toho toru na tom ty časoprostorové brány i ta kamenná věž, která tam vlastně symbolicky s otevřenou střechou. Ta věž je čtyřhraná, nemá žádnou střechu nahoře. Když si stoupnete do prostřed té věže, tak vlastně většinou je tam velmi silný vítr, který vás úplně profoukne. Tato místa mají silné strážce, vlastně éterické a opravdu je tam všechno. Tak pro mě bylo velmi silné to, že já jsem jakoby symbolicky viděla, jak okolo toho kopce v tom časoprostoru, v takovém doslova velkém kruhu, stojí mnoho esencí, mnoho paprsků vědomí z různých realit. Ať to byly bytosti, které skutečně se projevovaly v lidských životech v historii tam toho místa, ať to byly druidi, ať to byly kněžky, bohyně, léčitelé, do toho tam byly nějaké z jiného časoprostoru úplně jakoby bytosti, které jsou hodně spojené s touto zemí, a to jsou i éterické reality planety Země, protože diváci možná někteří dobře ví, že v oblasti Anglie, ale zejména třeba Irska a Skotska, dodnes ti lidé mají velice silně jako v sobě ukotveno povědomí o živlových bytostech, o bytostech přírody. Kdybyste tady někde v jiné části třeba Evropy jako úplně běžně vykládali jako o vílách a tak, tak si řeknou, jo, ta paní je taková lirická, nebo aha, tak ona asi je taková romantička, nebo třeba je to umělkyně, no tak tam to patří, nebo píše pohádky, jo. Ale jsou takové žerty o lidech třeba z Irska, že tam i když přijdete mezi nějaké jako tvrdáky do nějaké hospody nebo nějaké takové lidové restaurace někde na venkově a teďka tam jsou ti drsní muži, že jo, co prostě, já nevím, vyjíždějí na loďkách rybaři a dělají tyhle věci, a vy byste tam dělali nějaké jako žerty, že víly nejsou a tak, tak se říká, že jo, že dostanete lidově řečeno na budku. Samozřejmě neříkám, že to tak musí mít každý místní člověk, ale v té realitě je to velmi silně cítit, že pořád ty vlastně brány mezi těmito realitami jsou hodně otevřené. Proto já mám vlastně ten časoprostor té Anglie, Irska, Skotska a Walesu velmi ráda, nejenom proto, že jsem tam mnohokrát žila, ale a cítím to jako jeden ze svých silných domovů, ale i tady z tohohle toho přesně důvodu. A tentokrát vlastně při tom vycestování to bylo velmi silně cítit, takové jako přání silné z toho časoprostoru, abychom si dovolili vlastně neodmítat ty jednotlivé vrstvy, protože i my sami, že jo, máme ve svých záznamech a ze svých různých životů, my sami máme různé své součásti, jsou v nás skryté různé archetypy a tak, a někdy třeba i nevědomně ty naše vlastní vrstvy jdou proti sobě. My to nevíme třeba, ale jo, jde vlastně o to přijmout se se vším, co k nám patří, a zrovna tak i jako přijmout to, že ano, žijeme tady lidské životy, zároveň jsou tady třeba na této planetě i éterické reality, jsou tady úžasné bytosti, které podle nějakého našeho běžného biologického pojetí by jako neměly existovat, a přesto zde jsou, protože jsou to prostě duchové rostlin a další, jo, je tady ta takzvaná vílí realita. Tam právě v té Anglii je to velmi jako silně poznat, protože se to projevuje v jejich mytologii, v jejich knihách. Glastonbury je místo, které je otevřené vlastně lidem s otevřeným vědomím, počítá se s tím. A samozřejmě se tam odehrává i běžný prostě život. Jednou za rok tam je velice silný jako věhlasný hudební festival. A někdo by řekl, že to je úplně jako něco jiného, že to vůbec není nějaká jakoby takzvaná duchovní záležitost, ale pro mě to tak není. Pro mě zase opět se sjedou lidé, kteří prostě milují různé kapely. Asi si umí diváci někteří představit, že, jak se říká, festival snese všechno. Jo? Hudební festival snese všechno, že lidé si jako dopřejí, že mají různé oděvy a ozdoby a tak. Ale já vás teda musím ujistit, že v tomto úžasném místě, které nese silně ty otisky toho Avalonu,
tak i běžně v průběhu celého roku moc nepřekvapíte, bez ohledu na to, co si na sebe vezmete. Jo, jsou tady, žijí tam vlastně lidé, kteří pořád mají velice silně tuto realitu otevřenou a opravdu tam si mohou lidé na sebe vzít, co chtějí, a nikdo to nějak zvlášť neřeší a nehodnotí. Takže to je jako na tom místě velmi zajímavé. A pro mě bylo zajímavé to, že já jsem k tomu tak jako přistoupila. Říkala jsem si, kdo je připraven, není zaskočen, jo. Ale tak samozřejmě všichni víme, že jo, že vesmír je velmi vtipný a my se jako nemůžeme vždycky na všechno úplně připravit. Takže ano, tím, že už jsem tam dvakrát byla, tak člověk je takový zběhlejší v tom, jak se zabalí, jo, když jede tam na týden, tak jako, aby teda jako obsáhnul, co je potřeba, co máte mít na letiště. A to jsou všechno ty praktické věci, že jo. A teďka je ta energetika. A to je vlastně to, co já jsem tady jako dneska trošku chtěla taky přiblížit, že opravdu, když někam jedeme a jedeme tam vědomně, a teď ne v nějakém smyslu, jakože nějaké duchovní píchy, že si budu myslet, jak jsem děsně otevřená a jak kdo ví, co tam na mě čeká, ale opravdu v takovém tom, když už člověk trošičku chápe, že ten časoprostor a ty záznamy vlastně jsou pořád aktuální, a když je připraven vnímat všechno, co vám vlastně ten prostor nabízí a tak, tak se mohou dít docela zajímavé věci, protože vy se rozhodnete třeba, že někam pocestujete do nějaké země nebo na nějakou jinou krajinu, anebo i v rámci té stejné tady naší krásné země. A může se stát, že vlastně tam zažijete mnohem víc, než jenom to, že tam jako fyzicky přijedete a že prostě uvidíte jinou krajinu nebo u nás krásné památky a tak dále. Ale vlastně ten časoprostor v sobě, cokoliv, co s vašimi záznamy ladí, co třeba si potřebujete zvědomit, nebo nějaké otisky z minulosti, pokud jste třeba na tom místě někde byli, nebo jste tam procházeli, nebo je tam něco jenom podobného k uvědomění, co vaše duše si potřebuje vzpomenout, a je to správné načasování, no tak si můžete být jistí, že se s tím potkáte. A pro mě bylo zajímavé to, že já jsem poprosila svoji milou kolegyni Jitku Valentovou, která dělá, prostě pracuje jako s astrologií. A zaujalo mě, že vlastně ona pracuje s asteroidy, což je vlastně takový způsob zase hlubší ještě a obraznější v nějakých záležitostech. A já jsem říkala, hele, byla by si ochotná se podívat, co se děje s těmi případně nějakými mými asteroidy v období, kdy já sama jakoby jedu do té Anglie. Jo, říkala jsem si, mě by to vlastně zajímalo, jo, protože ty asteroidy mají různé prostě typy zaměření a oblastí a existuje i skupina vlastně takzvaných anglosaských asteroidů, jo, takže právě ty asteroidy mají právě ty různé názvy, které asi by vám byly povědomé třeba z artušovských legend a tak. A ona to vzala velmi vzevrubně, měli jsme spolu nějakou výměnu, tak jsme si povídali a ona říkala, hele, já ti povím, co tam máš jako v tom pohybu zrovna toho okénka, kdy se nacházíš v té Anglii, ale jako i se podívám třeba z té anglosaské tematiky, když teda třeba jedeš do této oblasti, co tam máš. A bylo zajímavé, že mi řekla, že mám velmi zesílenou akášu, to je vlastně, že jo, ta úroveň vlastně nějaká toho vědomí, ze které já běžně pracuji a přináším ty vhledy. A ta akáša, že jo, to je ta světelná knihovna, to je ten časoprostor, kde se dá vlastně dostat k záznamu příběhu duší, jo, to říkám pro naše milé diváky třeba, co úplně jakoby do detailu by si jenom měli představit, co znamená akáša. Akáša je vlastně časoprostor, který zaznamenává všechno, co se kdy odehrálo, stalo, ale není to o tom, že si tam jako každý může číst úplně do detailu všechno, co bylo, o to se ani nejedná, ale je to vlastně vědomí velké moudrosti, přesahu a nadhledu, které vlastně má obsaženo ať už jakoby velké události skupinové, ale i cesty třeba různých duší a tak. A když to má někdo otevřeno, tak častěji třeba vidí své okolnosti nebo chápe, proč se mu dějí nějaké věci, nebo pokud pracuje s lidmi třeba druhými, tak dovede jim zprostředkovat, proč třeba tam se něco odehrává a že se to dá nějak změnit a přenastavit. A vlastně tady ta milá kolegyňka mi řekla, no hele, ale ty, když tam jedeš zrovna, tak zrovna v tom období tady tuhletu svoji akášu máš ještě jako zesílenou a máš ji tam i jako transitně. Jo.
A pak mi říká, no ale vlastně ty to tak máš jako i běžně, že vždycky, když někam vyjedeš, a to tady je pravda, to už jsem tu zkušenost udělala během svého života, tak se spousta věcí vždycky dala do pohybu. Nemusí to každý mít úplně přímo takhle cíleně, že to má jako v té nabídce, ale skoro vždycky, kamkoliv vlastně vyjedete, tak se o sobě hodně věcí dozvíte, že jo. My Češi máme všichni rádi takový ten starý film Svatební cesta do Jelí, že jo, kde prostě jako národem milovaná Libuška Šafránková a pan Abraham, že jo, tak hrajou vlastně ty mladé lidi, že jo, kteří spolu vyjedou jako po Čechách a teď vlastně tak nějak jako nevědomky jeden druhého testují, že jo, protože to jsou přesně ty situace, že my vyjedeme z toho běžného režimu a teďka, že jo, spousta možností na to zjistit vlastně, že jsme někde, někde nám to místo něco připomene, otevře nám to nějakou tématiku, jo, nebo už jenom to třeba, že můžeme zažít určitou míru třeba nějakého nepohodlí, jo, doma si to vyřešíme, máme nějaký jakoby svůj způsob, že jo, jak fungujeme, jsme zvyklí na nějakou míru pohodlí, na nějaké své prostě místa a teďka najednou šup a jedeme a je tam něco jiného. Otvírá to vždycky vědomí, cestování vždycky otevírá vědomí, protože poznáváte nová místa, nové lidi. Člověk se může jako nahlédnout na to, jakou míru tolerance a jako nějaké velkorysosti a otevřenosti třeba nese, jo, podle různých situací. A já spíše nechám tebe, Adriánko, aby si se zeptala na nějaké třeba věci, co by tě zajímaly. Já se tady usmívám a až si mě dojala, že jsem utřela slzu, protože párkrát už jsem taky vycestovala do Irska a to je moje domovina, že jo. Takže tady s tebou soucítím, byli jsme tam nedávno i s Alžbětkou, taky jsme tam něco prožili, zažili, viděli a můžu potvrdit vše, co říkáš z té irské jako roviny. Příroda tam je prostě, to je úplně o něčem jiném, to se musí prožít. Ramonko, my jsme se ještě před rozhovorem spolu domlouvali, že zmíníme jedno téma, což je naše stará dobrá známá transformace. máš tam nějaké novinky? Myslím si, že spoustu diváků jsou teď napjatí a čekají, co nás vlastně čeká, nebo co ty prožíváš osobně. No, my jsme se bavili o tom, že vlastně jsem chtěla zmínit, jak může právě to cestování, protože mě to tak jako, jsme se totiž ještě odpoledne bavili a jak, co hezkého bychom mohli tady vlastně, nebo aktuálního přinést našim milým divákům a já jsem říkala, tak možná necháme to vyplynout. No ale to je klasika, že jo, vesmír je vtipný, takže za chvilku, ještě jsem ani nedobila kávu a šup, jo, a už tam poslali to téma jakoby do nabídky jenom. A to právě bylo to, že co aktuálně přináší mimo jiné i to cestování. Teďka je nějaké takové letní období, já teda nevím samozřejmě, kdy diváci budou s námi tento prostor sdílet, ale to nevadí, ono cestujeme v průběhu celého roku. Vůbec bych řekla, že teďka tohleto období nejvíc právě nás testuje v tom, jak jsme ochotni se otevírat jakoby posunům a novým věcem. Což jaksi nemusí být samozřejmě vždycky nutně jenom skrze cestování, ne každý má tu možnost vždycky cestovat. Já jsem tady říkala, že na začátku, že to není o tom, že musíme jako někam jezdit na nějaké zájezdy nebo prostě nevím, jo, skočit do karavanu a celá rodina odjet jako na druhý konec světa. Do toho skutečně spadá i to, jestli vylezeme ze svého bytu a třeba se rozhodneme, že pojedeme do nějakého města, ve kterém jsme ještě nikdy nebyli. Já samozřejmě vždycky, když něco říkám, jak já to prožívám, tak musím vycházet ze svých aktuálních prožitků a pocitů. Už jsem to, někteří diváci si to možná budou pamatovat a samozřejmě se mě na to ptali i jiní kolegové, kteří už to vědí, že říkali, a Ramonka jede do Anglie, to zase budou jako procesy, protože já to mám vždycky přes tělo, nesmírně jako silné. A jako průběžně, už jsem to přijala, že to tak je, vždycky se tam ukáže nějaká nová vrstva, proč tomu tak je. V mém případě je to strašně prostě smrkám. Jo, ta duše jakoby pláče prostě, protože tam spousta životů byla a je to takový jako zároveň čistka, uvolňování.
A já bych nerada, aby se teďka diváci mysleli, že já si jako na tomhle tom nějak jako ujíždím. Já jsem velký pragmatik, takže nejsem ten typ, který řeší, kde kdo měl jaký proces a proč. Ale je to zajímavé, že jsem tak jako trochu doufala, že k tomu nedojde a přesto vlastně i teďka po třetí se to zase spustilo a opravdu celou dobu jsem tam měla vždycky nějaké okamžiky a části dne, kdy jsem byla doslova úplně jako zahlcená a jakoby trošku paralyzovaná. A ono to ale souvisí i právě s tím, že obecně tady teďka, když se Adriánka vlastně ptala, jak, co se teďka odehrává, tak i lidé, kteří necítili nic tolik v těle, tak sledují jako na úžasných lidech, co ke mně přichází, ale i takhle při vzájemném sdílení s dalšími vlastně lidmi otevřenými, že více a více lidí, stále se to rozšiřuje, opravdu jako začíná jako pociťovat zesílené jako nějaké znaky té transformace, ať už třeba přes emoce, ale hodně právě přes tělo. Různým způsobem, ať už jsou to nějaké jako třeba zvláštní pocity, nebo někdy i jako přechodová taková jakoby fantomová bolest. Jo? Fantomová bolest se říká, že když třeba někdo měl nějaký úraz a přijde třeba o část končetin nebo něco, takže ji tam jako fyzicky nemá, ale přesto to cítí. Jo? Jsou to ty momenty, kdy prostě lidé mají nějaké bolesti, třeba den to trvá, ale hrozně moc je to bolí, nebo dva dny, třeba zubů, nějaké nervy, koleno. A i lidé, kteří jaksi nepodléhají tomu, že hned se všim běží k doktorovi, tak když jako vás to bolí hodně, je to jako velmi citelné, tak si říkáte, no tak asi teda mám s tím nějakou obtíž a pak vlastně, že na nic se nepřijde, nebo to zmizí najednou, nebo to se stojí různě jako po těle. Takže není to o tom, abych teďka, aby se lidé báli cestovat, jakože kdo ví, co se jim tam stane. Já myslím, že to je úžasná věc. Cestování a výlety, i nějaké, že se vydáte do nějaké přírody tady někde ve vašem okolí, kde jste nebyli. Je to vždycky něco, jako, co vám nesmírně jako proklestí tu další cestu. A já jsem vlastně dostala takovou jako zajímavou informaci až úplně ten poslední den toho pobytu, kdy na mě koukal nějaký místní pán vlastně na trhu, kde jsme kupovali nějaké místní umění a tak. A on to viděl, protože já jsem tam zrovna přišla úplně najednou, prostě byla jsem v pohodě, nic mi nebylo. A teď jsem tam vstoupila do toho prostoru, byl to trh venku a najednou to najelo prostě opět, jo, jakoby dýchací cesty, úplně ty jsem kašlala, prskala, říkala jsem si, no to si budou lidi myslet, teda, že jim tady nesu nějakou strašnou nemoc. Jako. A ten pán byl úplně v pohodě a koukal na mě a říkal, nemáte nějakou alergii? Moje maminka vždycky, jako sem přijede z Francie za náma a vždycky, když přijede sem do Anglie, a já jsem říkala, já to nikde jinde nemám, ale ve vaší zemi, kterou prostě miluju, tak už jsem tady po třetí v tomhle životě a zase prostě, jo, tam můžete říct v tomhle životě, protože ty lidi jsou otevřený, oni vědí. A on mi říkal, no, my tady máme stromy, které jsou trošku jako, ano, jsou to stromy stejné, co jsou třeba taky ve Francii nebo v jiných částech tady jako v Evropě, že jo. Ale jako trošku je to jinak. Možná třeba můžete mít nějakou jako na to alergii. A já jsem si říkala, no tak takhle jsem se vlastně na to ještě nepodívala. Ale ono to je stejně propojené, že jo. Že vlastně není nikdy ta alergie jenom jako jen tak, že by byla. Za tu alergii je nějaký příběh, jsou tam nějaké vrstvy. A my jsme tam vždycky byli v podobném čase, buď takhle vlastně v polovině června, anebo loni to bylo na konci května. Ale ona se spouštěla ta takzvaná jakoby reakce, která vypadá jako silná alergie, tak se spouštěla i v situaci, kdy třeba jsme seděli v autě, ale přibližovali jsme se k nějakému kamennému kruhu v Avebury, no k nějakému slavnému známému kamennému kruhu v Avebury. A protože já vlastně jsem měla aktivní v tu chvíli v záznamech různá jako zasvěcení a různé pohřby do nějakých hrobek a ne všechno vždycky bylo úplně jako těm tělům v té minulosti příznivé a tak dále a tak dále. A vlastně ten můj, jakoby, ten můj časoprostor a i teda mé fyzické tělo reagovalo na to vlastně, že už se vědělo, že jo, ta duše věděla, že my jedeme tady na tohleto místo. A tam už se taky jako bylo něco pro nás připraveno. Každý jsme měli svůj příběh, že jo, byli jsme tam v nějaké skupině. Takže ono to je jako velmi zajímavá detektivka pro každého z vás. Vlastně, když se vám stanou nějaké věci, tak to jenom pozorujte. Jo. Když někam vyjedete a říkáte si, no to snad není možný. Jo, někdo má tady to, někdo zase třeba občas
se může stát, že může mít takové testy jako odvahy, jo, nebo ochoty, že třeba jestli se za sebe postaví, že zjistí, že někam přijede a to ubytování není třeba takové, jak jste si domluvili, jo, a zase je to taková jako vlastně takový test, takový testík, jo, jak si stojíme, že jo, jestli dokážu jít a jako z nějakého klidu třeba říct, podívejte, takhle, jo. Prostě je tam široká jako možnost zjistit různé věci a pokud jste samozřejmě takhle jako načítač a vnímavý člověk, já jsem jela vlastně s lidmi taky obdobně vnímavými, s přáteli a kolegy, no takže to je samozřejmě, umíte si asi představit, že ten přesah, jako, který dosahuje do toho vědomí, je asi třeba větší, než třeba u jiných milých lidí, kteří by tam jeli a řekli by si, je, to je hezký, krásná příroda, krásný památky a tak. A to je taky, to úplně stačí. Jo, nemusí hnedka člověk jako číst ve vrstvách a já nevím, komunikovat prostě s bytostmi a tak dále. Ono stejně si tam udělá všechno svoje, co je potřeba. Důležité je taky, aby vlastně jste si to užili, abyste se nechali ovanout něčím jiným, ale samozřejmě, když člověk už to vědomí otevřené má, tak vlastně to cestování má mnohem jako hlubší dosah, protože i vy vědomě vlastně uchopíte a pochopíte různé okolnosti. Takže já jsem pak říkala, to je zajímavé teda, takže si tam něco ze stromy, já stromy miluju, že jo, tady s nimi nemám žádné reakce, tady v období třeba jara, kvetení a tak, tak se nic neděje. Ale je pravda, že třeba zrovna můj systém reaguje často přes dechovou soustavu a od loňska novinka trávení. Jo. A teď já vůbec nejsem člověk, který by byl nějaký hypochondr, nebo že bych se nějak sledovala, že bych tohle řešila. Ale zkrátka jsem si všimla, že se občas nějaké věci dějí a že to tělo na to reaguje. Jo? A někdo to může mít třeba úplně jinou formou, takže je zajímavé jenom vlastně zůstat otevřený a pozorovat to. Jo? Jenom to vlastně vnímat. Může tam na vás čekat nějaké důležité setkání s nějakou osobou. Můžete potkat vlastně, když se vycestuje kamkoliv, že jo, i třeba na výlet, tak zase můžete si na něco vzpomenout. Mohou vám dojít nějaké jako zajímavé souvislosti. A to je jako něco, co si myslím, že je docela jako důležité. Takže aktuálně, kromě toho, že pořád, že jo, o tom všichni mluvíme, všechno se zrychluje, ty energie jsou čím dál tím silnější, lidi jsou překvapeni, že mohou být jako víc unavení, nebo zase, že mají potřebu se změnit stravování, ale to je prostě, to pořád probíhá, to není nic nového, to je prostě něco, akorát, že třeba někoho může zaskočit, že to se ho to dlouho netýkalo a najednou třeba je to vaše realita. Najednou se to prostě stane, jo? Že to cítíte, vnímáte a říkáte si, jo, aha, tak o tomhle to mluvili ty lidi celou dobu, jo, vy jste to poslouchali třeba, říkali jste si, no, to je zajímavý, mě se to netýká. Nebo někdo třeba si i mohl myslet, jako, že o, já mám tohle zpracovaný, jo, oblíbená věta, já mám tohle zpracovaný. A potom šup, že jo, překvapení. Jo. Ono je důležité vlastně asi i určitá nějaká míra nějaké střízlivosti a věcnosti jako k těm všem procesům, nebo pokud si mohu dovolit jako poradit, tak se držet trošku. Protože samozřejmě, když je člověk nějakým způsobem třeba hodně vnímavý na jakoukoliv formu sugestce, i třeba nechtěnou, jo, tak už to, že vlastně byste to sledovali, teď někoho posloucháte, jak to vypráví, tak to je takový, jak ty lidi pak najednou, jo, jo, vlastně já už to mám, já to mám taky, mně se to taky děje, jo. Ale i velmi jako střízlivé osoby a bytosti tak shledali opravdu, že aha, nějak nám to nabralo na síle a opravdu se to děje, opravdu se to děje. Můžu potvrdit, i diváci si určitě všimli za roky, co nás poslední sledují, že fyzická transformace našich těl byla i viditelně znát, takže ano, šlo to všechno do hloubky, sdílím s tebou trávení, sdílím všechny tyhle ty procesy. Mně se vždycky vyplatilo zeptat toho těla, jako mám jít k lékaři, je to jako tvůj, je to čistka, je to transformace, je to chronický, potřebuješ pomoc. A taky samozřejmě se mu věnovat vitamíny, navýšit různě jako nejpřírodnější vitamíny a dát mu trošku péče. A musíme ho pochválit, že jo, Ramonko, protože zvládlo takové věci, které jako jen tak by nezvládlo. Tohle jsem si přesně říkala také vlastně, když jsem ten týden teďka byla v té Anglii a říkala jsem si, vlastně
to tělo, to je neuvěřitelné, co jako všechno zvládne. Teď jsem tam viděla ty různé úžasné bytosti, že jo, co třeba chodili. My jsme tentokrát opravdu trávili každé jako odpoledne chvíli. Tam je svatyně bohyně, je to má vnitřní prostor. A teďka vlastně ti otevření lidé tím vnímáním, co o tom jakoby vědí a mají tam tenhle ten rozměr a s tím tam přijíždějí, tak tam rádi přichází spočinout. A tam vždycky prostě můžete přijít, je to poledne a pak vlastně to 4 hodin do odpoledne je to otevřeno vlastně pro veřejnost. A kdokoliv tam může spočinout a je tam nějaká jako meditační hudba, je tam samozřejmě ten prostor, je na to připravený, navibrovaný, chodí tam muži i ženy prostě z celého jako světa. A je zajímavý, že samozřejmě, že jo, tenhle ten prostor si přitáhne hodně lidí, co k tomu mají blízko. Takže buď v záznamech duše přesně cítí tu Anglii hodně taky jako ten svůj domov, nebo tam mají, já tomu říkám, ty skřítkovský záznamy, jo, to je takový můj výraz právě těch bytostí, co mají blízko k té jakoby elfový realitě, tady spojené vlastně i s touto planetou v těch eterických rovinách. Takže bylo jako velmi zajímavé sledovat vlastně ty bytosti, jak na nich je to vidět, jo, nebo tam přijdou lidé, kteří mají opravdu takové ty archetypy z těch artušovských legend, takže spousta mužů, na které jsem tam narazila, kteří tam přišli třeba spočinout, a nebo taky byli mezi dámami, co se vlastně věnovali tomu a věnují tomu prostoru té svatyně, tak jsme se shodli vlastně s kolegy, že nesli takovou merlinovskou esenci. Nejenom třeba v některých případech i vzhledem, nebo zase je to nějaký náš naše představa, taková kolektivní nějakého archetypu, že, jo, že často si lidi představují, že ten jakoby moudrý muž, nebo chcete-li, že jo, z minulosti ten takzvaný mák, že jo, ta bytost mezi světy, protože ten Merlin, on vlastně měl spojení mezi světy, on měl spojení mezi světem víl a světem lidí, tak jako, že jo, si ho představují tu moudrou bytost s těmi dlouhými stříbřitými vlasy, takovou tou klidnou energií, jo, s tím vousem a tak. Ale ono to není jenom o zledu, je to vlastně o tom energetickém záznamu, o tom vyzařování. Takže to bylo jako velmi zajímavé, že skutečně na tomhle místě já jsem viděl nejvíce mužů tady s touhletou esencí, víc než třeba běžně potkávám tady, a samozřejmě tady taky jako ti to muži jsou, pochopitelně. Ale tak dá se asi pochopit, že nějaké to, ta kumulace, že jo, těch různých typů těch bytostí tady více tomu odpovídala. A taky jsem tam viděla vlastně, když mluvím vlastně o mužích, mě to totiž zaujalo, protože tenhle ten rok jsme se shodli, že vlastně v tom prostoru té svatyně jsme viděli mnohem více mužských návštěvníků než třeba ty 2 roky předtím, což nás velice potěšilo a bylo vidět, že to jsou jako velmi stabilní, otevření a vědomí muži i s otevřeným srdcem. A z toho já jsem měla jako velikánskou radost. Taky mě i potěšilo, že někteří tam zjevně byli i se svými partnerkami a ne takový to, jako že partnerka tam dovlekal partnera, jo, protože tam chce a on tam jde teda s ní. Ne, bylo vidět, že vlastně ta plná přítomnost tam byla vlastně i od těch mužů a to bylo velmi milé, že jo, člověk sice tam jako nějak jako nikomu nelezl do toho pole, nebo jak já vždycky říkám na seminářích, nešmírujeme, že, takže ne, že by tam člověk někoho si jako načítal a tak, ale prostě to si všimnete během vteřiny, než ten člověk vstoupí do toho prostoru. Takže my jsme tam vždycky přišli a já jsem byla šťastná, že mě vždycky dovolili, aby v těch mých procesech tomu tělu jakoby dovolili spočinout. Že já jsem tam obvykle zavřela oči a za chvilku mě to úplně unášelo do nějakého takového toho transového naladění. Ani jsem tam nějak vědomě se neotvírala nějakým vizím. Řekla jsem si, ať se děje, co se dít má. Já prostě jsem tady pouze v tom prostoru, v úctě, v respektu. Vždycky jsem třeba tak tu hodinu úplně se propadla vlastně do toho odpočinku. A pak třeba tu další půl hodinu už jsem tam tak jako by byla, že jsem se rozlížela po okolí a teď jsem vlastně vnímala, že jo, ty lidi. A to bylo velmi hezké, takové to jakoby bratrství, sesterství, které bylo cítit a vnímat nejenom samozřejmě v tomhle prostoru, ale když třeba člověk vystoupal ráno na ten tor, na východ slunce, jsou tam nádherné zahrady, slavné Čelisfel, kde je ten ženský červený pramen, který je v určité části, si tam lidé mohou tu vodu načepovat a je pitný. A opravdu je to takové zase místo spočinutí. Pravda je, že v Anglii nikdy nevíte, co se týče počasí, takže my jsme tentokrát to měli, takže opravdu ta první polovina bylo to klasické britské počasí, že hodně i pršelo a to je v pořádku, to prostě k té zemi patří. Ona má prostě, proto je to takový zelený ostrov
A jak se říká, není špatné počasí, je pouze špatné oblečení. Takže když jsme nezaváhali a přivezli jsme si jako větrové bundy, že proti jako vodě, no tak se to vyplatilo. Sice polovina kufru byla naplněná, ale vyplatilo se to. A dokonce se nám tam stalo, že jeden den jsme byli vlastně v té svatyni vevnitř a jak ty člověk je v tom ponoru, že jo, tak v první chvíli nerozezná ty zvuky, si říkáte, tak může to být třeba součástí té meditační hudby, najednou tam prostě byly, jako by to znělo jako vodopády úplně, proudy vody a teďka jakože hrom zazněla. Já jsem si říkala ještě v tom hlubokém ponoru, jak je to krásná hudba s tím živlem vody. No ne, bylo to zvenku. A to teda i jako místní Angličani říkali, že takovouhle, jako takovýhle typ bouřky, protože to je ve vnitrozemí, to není hnedka jako u moře, že tam samozřejmě jsou zvyklí úplně na něco jiného, protože u pobřeží tam ty živly zase přece jenom to je ještě jiná síla. Tak byli překvapeni, že to nezažili, pak tam omylem přišli nějací turisté, kteří byli opravdu klasičtí turisté, takže taky samozřejmě krásní duše a lidi, kteří ale neměli jako záměr jít do nějaké svatyně. Teďka se spletli, že viděli, jak tam jdou nějaký jiný lidi, tak byli zvědaví, říkali, tady bude něco zajímavého nebo nějaký obchůdek, že jo, takže otevřeli dveře a v tu chvíli prostě bylo slyšet úplně zvnějšku někde, jak nějaké ty proudy vody, zřejmě to bylo přes nějaké ty okapy nebo něco, takže to jsme byli, musím se přiznat hodně jako s kolegyní kamarády, že jsme zrovna byli takhle uvnitř a člověk si pomalu připadal, jakože není období těsně před letním slunovratem, ale že jsme někde v nějakém období nějakého Beltainu, jo, protože to bylo úplně, jako kdyby prostě byl nějaký podzim a něco takového. Takže vždycky to nabízí na to uvědomění jakákoliv změna, kterou si dovolíme, jakýkoliv někam výjezd nebo něco, tak má vždycky obrovský potenciál nás posunout někam dopředu. A dokonce i když třeba byste byli ty typy bytostí, kterým vyhovuje takové to klidné cestování, jo? Že si někam dojedete a jste v nějakém krásném třeba historickém městě, tam se ubytujete a nejste třeba ten typ, co musí líst někde po skalách nebo objede, já nevím, co všechno na kole, nebo dělá trekové jako nějaké trasy, není to nutné, ono si vás to najde, to, co si vás najít má. Jo? Takže pokud jste ten typ toho turisty, že jste třeba v anglickém městečku a tam jako se klidně ploužíte, jo, po odpolednách, jdete si na kávičku, na čaj, tak jestli na vás něco čeká, tak to na vás stejně čeká i za těchto těch podmínek. Ramonko, já tady cítím urgenci od některých diváků, kterým jsem slíbila, že se tě zeptám. Někteří ví, který je to jejich místo i z minulých životů. Ale pokud by někdo netušil, která země ho volá, jak to může zjistit? To je ale krásná otázka, děkuju. Jo. Tak můžu doporučit takové velmi jakoby zajímavé, no to zní tak jako nepatřičně, ale jako cvičení nebo takové, jako takovou hravou záležitost. Jednak samozřejmě spousta, můžete se zeptat v meditaci, že jo? To vždycky můžete udělat. Není nutné, že musí k tomu vědomému a transformačnímu, když si to teda takhle pojmeme, jakoby cestování, není nutné, aby jsme vycestovali někam, jako kde už dopředu víme, že nás duše tahne a tak. Můžeme vlastně požádat tu naši životní cestu, můžete požádat vaše vyšší světelné já, aby to zkrátka nastavila tak, že se to stejně stane. Ale pokud byste chtěli tímhle způsobem, jako se ptala tady Adriana, tak máte několik možností. Buď vyloženě si třeba pustíte nějakou tu příjemnou hudbu, necháte to na sebe působit a vlastně jdete trošku do nějaké té meditace, sklidnění a můžete vlastně se zeptat své duše, kam by ráda se podívala, nebo kde je pro vás v tuhle tu chvíli vlastně nejvíce přínosný ten nějaký časoprostor, ta země, ten typ krajiny. A nebo pokud máte rádi mapy, tak to je taky taková zajímavá jakoby věc. Můžete si rozložit třeba, a teďka záleží, že jo, když třeba byste uvažovali v oblasti třeba Evropy, můžete mít nějakou větší mapu, kterou si rozložíte. A můžete se vlastně zaměřit, tak jako když třeba byste si rozložili karty, a teďka, že klasika, máte rozložené ty karty a teďka jedete, jo? Jedete tou rukou a někdy najednou cítíte, že tam je teplo. Nebo nějak vás to přitáhne, jo?
Tohle je takový jako pro ty hravý duše a bytosti, že jo? Že i tímhle tím způsobem si můžete vlastně dovolit si s tím hrát. To znamená, rozložíte si tu mapu, někdo samozřejmě, co Evropa, někdo si rozloží ještě úplně mapu někde jinde, že jo, nějaké jiné části, to je teda jako, co máme zaznamenanou kartograficky naší planety, že připak máme samozřejmě tam ty různé reality další, které se vám pak otevřou, ale na mapách je nenajdete, nebo ne na těch klasických. A vlastně buď takové to, co, na co vám padne v první chvíli oko, co vás přitahne, nebo můžete klidně právě tou rukou vlastně nad tou mapou jen tak se dívat. Nebo někdo, kdo je hravý a rád používá kivadlo, tak může vlastně i tady tímhle tím způsobem, je to jedno. Ono vy to vevnitř stejně víte. Jo? Jde o to vlastně přistupovat k tomu s lehkostí. Jo? Nebrat všechny ty věci tolik vážně, nebýt urputný v tom, že jako teď mi to tady musí nějaký můj průvodce říct a já tam teda pojedu. Měli byste v tom vždycky cítit lehkost a hravost. Aspoň v takové té první vizi, v tom prvním zážehu. Někdy taky, když máte někam vyjet, tak ono se to poskládá z vnějšku, jo? Že vlastně vy jste si to nevymysleli, ale přijde nějaká příležitost, jo? Nějaký přátelé nečekaně se vás zeptají, hele, nechceš jet tamhle, mám tady tuhle tu možnost, nechceš se přidat do téhle skupiny. No a dovolte si vlastně cítit a vnímat, jak to s vámi jako ladí. Jo? Neměli byste někam jít z povinnosti, jakože jo, tam mám pocit, tam bych měla, tam mám práci. Jo? Vždycky by to mělo být o té otevřenosti a i nějaké jako laskavosti k sobě. A jestli tam ta práce, ona si vás najde, jo? Práce nebo nějaké, to je jedno, jak tomu budeme jako říkat. Takže buď teda tímhletím způsobem, což je velmi jako fajn a zajímavé. A samozřejmě vy takhle můžete využít ty mapy, protože ty mapy jsou různého typu v různém měřítku. Jo? Takže i jako vždycky, když lidé touží si otevřít více vědomí, tak to nikdy není tak, že se to, promiňte mi ten výraz, ale vydře. Jo? Že se to vydře. To není něco, co se dá jako vytlačit a tak. Vždycky velmi pomáhá otevřené srdce a uvolněnost a hravost. Přes tu hravost se dá spousta vlastně věcí. Můžete požádat, abyste dostali informaci ve snu. I to je možné, jo? Já třeba tohle zažívám, když mám semináře s lidmi a teďka se na začátku třeba bytosti mi řeknou, že jo, představí se, řeknou nějaké své jméno a obvykle říkají, jako, jak se vyskytli na tom semináři. Jo? A to je jako velmi vtipné, vždycky je to jako velmi takový jako laskavý a kreativní úvod, protože spousta lidí řekne třeba, že prostě vlastně by je to vůbec nenapadlo přijet, nebo že tohle téma si mysleli, že není pro ně, ale najednou prostě měli nějaký silný sen, na základě kterého přijeli. A ten sen si třeba opakoval. Takže zase můžete požádat taky svoje podvědomí. Podvědomí je úžasná záležitost a málo kdo z nás ho využívá pořádně. Takže většině bytostí to podvědomí jede na autopilota. A podvědomí je prostě úžasný náš společník a nevím, jestli bych mohla říct služebník, já to nemám ráda, ale dobře, je to prostě společník a je to nějaká vrstva našeho vědomí pod tím klasickým vědomím, která je nám k dispozici, pokud si to dovolíme, jak se říká o něch 24/7, tedy neustále. A podvědomí je váš přítel, nebude vám dělat schválnosti, nebude vás blokovat, pokud mu umožníte vlastně, aby se projevilo víc, než v nějakých těch běžných jakoby situacích. Takže vy můžete i se zeptat svého podvědomí a požádat ho o informaci, který prostor nebo která třeba kultura, pozor, civilizace, jo? Někdy vás něco tahne, protože je tam určitý typ energií záznamu. Je tam typ krajiny, který vaší duši může něco přinést. A ten stejný třeba druh krajiny by byl na jiném kontinentě, ale tam není potřeba tak daleko cestovat. Ono vám udělá tu službu, že vy třeba pojedete, já nevím, do Španělska, do Granady a tam bude určitý typ krajiny a rostlin, který vám může evokovat něco, co byste zažili třeba v Americe v podobném typu třeba krajiny například. Jo? Není to o tom, že vždycky musíte jet jakoby tam, kde máte přesně ty záznamy, nebo třeba kde jste zrovna jako v minulosti žili. Ono to má různá přemostění časoprostorová. Takže v tomhletom směru je taky možné k tomu přistoupit takhle, to znamená přes ty mapy, požádat si ve snu, že dostanu informaci, naladit se v meditaci, a nebo i nechat takové to, jistě to znáte, jo? Takové to, co přijde první. Jakmile prostě začneme se v tom rýpat, tak už je to ta mysl, že jo, která třeba
logicky prostě chce mít tu jistotu, chce nás jako ochránit, chce tomu rozumět, mysl chce ty důkazy. Mysl je důležitá, je to skvělý nástroj, který potřebujeme a je fajn mít nějaký jako úsudek zdravý, jak se říká zdravý selský rozum. Ale asi se shodneme na tom, jistě máte už takové zkušenosti, že nějaké věci zkrátka jakoby nelze vymyslet a je to o tom, že najednou to prostě přijde. Jo? Máte takový ten, jak se říká, ten zážeh. Jo? A teďka vy si říkáte, jako tohle, jo? Nebo jako do této země a proč? Jo? A teď ta mysl nastoupí a chce to rozebírat, ale většinou vás to zase vrátí k tomu, co jste cítili jako první. Nebo si třeba vzpomeňte, možná jste měli nějaký sen v dětství, nebo jste v dospívání, že pořád jako vás to k něčemu tahlo. Možná jste mohli mít v oblibě nějakou mytologii specifickou. Ani nevíte proč a prostě furt vás to tam vracelo. Jo? I na tohle vlastně se můžete zeptat svého podvědomí. Můžete se zeptat třeba, jaké oblasti vás lákaly, když jste byli dětmi. Jo? Jenomže často jsme poslouchali, ale prosím tě, a na tohle máme peníze, tohle. Nezapomeňte, že spousta z nás vyrůstala v období, kdy tady jako v naší zemi, jako to nebylo tak, jako že se seberete a pojedete do jakékoliv země, se vám chce. Jo? To až později. To znamená, že třeba u spousty lidí na nevědomé rovině mohlo jako dojít k takovému tomu uzavření, že jste si to uzavřeli, třeba jste cítili nějakou touhu, ale rodiče vám řekli, že to prostě nejde, nebo tam se nedostanete, nebo já nevím, nedostali jste potvrzení správný. Takže ty lidi si to jakoby zavřeli. Samozřejmě dneska, že jo, tady je to jedno, lidi pak si to otevřeli zase třeba. Jo? A dneska víme, že můžeme dlouho, můžeme různě cestovat a tak, ale vy jste mohli mít nějakou touhu jako děti a někdo vám třeba jednou větou řekl, že to není rozumné a vy jste si to mohli zavřít. Že vy se vlastně můžete optat svého podvědomí, jestli tam něco takového pro vás nemá, můžete se vrátit do svého dětského věku, v meditaci jít jakoby sami k sobě jako dítěti a zeptat se vašeho vnitřního dítěte, kam by rádo, a teoreticky třeba se můžete zeptat i proč. Jo? I tímhle způsobem k tomu můžete přistoupit. Nebo co vlastně tam po nás ze zhora chtějí? Jaké završení? Asi to bude vypadat jako velmi obyčejná odpověď, ale zatím se skrývá mnohé. Chce se po nás, abychom žili. Ty tomu samozřejmě rozumíš. Myslím, že i spousta diváků, ale já to teda pár slově rozvedu. A to opravdu nemyslím jako, že bych... Prostě žít znamená, že se toho zúčastním tady. Že se nebojím dělat změny. Že se nebojím objevovat něco nového nebo se na něco rozpomínat. A že využívám ten potenciál své přítomnosti vlastně v tom životě, v tom fyzickém těle a na té zemi. A zase, není to o tom, že kdo necestuje, tak jako nemá transformaci. Vůbec ne. Je to téma, na které jsme se dneska s Adrianou tady domluvili, protože je to opravdu jako něco, co spoustě lidem něco přináší, ale vy si pod cestování můžete zahrnout jakoukoliv ochotu se hýbat ve svém životě. Posunout se vpřed, změna nějaká, že jsem schopná a ochotná třeba se přestěhovat do vedlejšího města, protože cítím nějaký impuls. A teď ten mozek mi říká, ten rozum, no ale proč? To, jo? A teď se to pereš, jo? Ten impuls třeba té duše, jestli ano, jestli ne. Takže chce se po nás, abychom žili. Nikdo nás ničemu nenutí, my tady máme svoji svobodnou vůli, ale součástí té transformace a těch současných teďka aktuálních energií je to, že když my vlastně brzdíme, třeba i nevědomky, ten proces, který by tu naši duši mohl nějakým způsobem posunout, otevřít, tak nám pak není dobře. Jo? A ta duše vlastně není spokojená, není šťastná a vlastně tlačí to na ty naše buňky, na ty naše jemně hmotná těla, a my pak můžeme seznat, jakože daří se nám dobře, máme třeba fajn rodinu, máme milé přátelé, jo, jako takový to navenek, tomu není co vytknout, ale my cítíme, že někde něco pořád, jako není tam ten klid toho spočinutí, protože vlastně ta duše nechce stagnaci. Jo? A to není o tom, že zase za každou cenu furt se musí něco měnit a tak. A když ten člověk to neintegruje potom, nemá ten
prostor pro tu integraci, tak to taky není dobře, protože vlastně sice na dnech to vypadá, kdo ví, co všechno nedělá, budete mít člověka, který bude pořád někde jezdit, cestovat, něco vymýšlet, ale třeba vlastně ve skutečnosti, kdyby člověk se do toho podíval hlouběji, tak se zjistí, že ten člověk jenom utíká sám před sebou a že to je zase druhá strana mince. Jo? Takže zase je to o tom vlastně, jakým způsobem my integrujeme ten život, jakým způsobem stahujeme ty nové kódy a dovolujeme si nějaké posuny na té cestě. A taky se po nás chce, kromě toho, nebo toho hlavního, abychom tedy žili, což jako pro každého může znamenat něco jiného, to si každý musí sám nacítit a navnímat, tak se po nás chce, abychom taky se jakoby tomu proudu toho života odevzdali. A ono je to někdy takové trošku pro nás, pro nějaké bytosti to může být až jako strašidelné, protože my samozřejmě jsme zažili různé věci během těch životů a tak, a tak je přirozené pro tu lidskou bytost, že ona chce být bezpečí, jo? Že my chceme mít ty věci, které už známe, nechceme se vystavovat nějakému ohrožení, to je asi logické, a chceme to kontrolovat, chceme to držet. A právě během těch okamžiků, jako je třeba právě i cestování, tak se děje spousta věcí nových, na které my jakoby nemůžeme být tak úplně 100% připraveni, protože to je třeba nové prostředí, nebo v tom konkrétním životě, zrovna v tu chvilku je to nové prostředí. Pak třeba zjistíte, že někam přijedete a vlastně najednou máte pocit deja vu, že úplně se tam cítíte doma, někde se rozpláčete, protože máte emoční reakci na to, jo, cítíte se tam doma, je to pro vás najednou aktivace, jo, ty místa, ty různé kultury mohou být pro vás aktivační, ale říkám, to se vám může stát, že prostě vyjedete do vedlejšího města, kde jste nikdy nebyli, a jsou o tom i takové ty moudré příběhy, že jo, jak někdo obcestoval celý kraj a něco hledal a pak to našel ve vedlejší vesnici. A nebo tady, jo, ve svém srdci. Ramonko, já ti chci za sebe i za všechny diváky poděkovat za krásné spolubytí a za tvé sdílení. Moc jsem si to s tebou jako vždy užila. Je ještě na závěr nějaký vzkaz od tvých mistrů z Akáši nebo od tvého duchovního vedení, co by chtěli divákům předat? Nebojte se dělat změny. Nebojte se dělat změny a pohybovat se ve svém životě, ale oni tím myslí pohybovat nejenom jakoby vpřed, ale pohyb je vlastně všechno, co se hýbe. A to je vlastně třeba i pohyb takzvaně, my máme tady tu iluzi toho lineárního času, ale je to i ten pohyb třeba zpátky tím naším vědomím v těch ponorech, když se potřebujeme na něco zeptat. Protože opravdu je tady ta připomínka, že my jsme ty bytosti, někdo by tomu řekl kvantové bytosti, prostě jsme bytosti multidimenzionální a děje se toho hodně všeho najednou. Takže nebojte se využít tady tuto naši schopnost, že ano, my tím tělem tak daleko v tuhle chvíli nejsme, neovládáme v tuhle chvíli tady v těchto životech, jako, nebo možná, nevím o tom někdo třeba, jo, ale jako teleportaci, aby jsme se někde jako tady rozložili a složili se na nějaký pláži, tam se zaplavali a šup, pak zase byli tady zpátky v obýváčku, to by se jistě mnohým bytostem líbilo, ale jde o to, že my někdy zapomínáme na to, jak obrovskou sílu máme v tom se vlastně svým duchem pohybovat, kam potřebujeme, nahlížet na určité věci a okolnosti a čerpat z té vlastní vnitřní moudrosti. Takže nebojte se i cestovat sami v sobě a objevovat. Nemusíme vždycky cestovat s těma kuframa někam a někam letět, ale my můžeme cestovat i časoprostorem své duše. Děkujeme. Tak pojďme společně žít. Pojďme žít. A děkuju taky.